Aktuální zpráva, kterou zmiňoval už můj kolega před chvílí. V pondělí se otevře druhý stupeň základních škol, a to v Královéhradeckém, Karlovarském, Plzeňském, Středočeském, Libereckém, v Pardubickém kraji a taky v Praze. Schválila to vláda. Právě otevření škol by podle epidemiologa Petra Smejkala měl kabinet umožnit dříve než obchodů. Členové mezioborové expertní skupiny varovali taky před rychlejším rozvolňováním, než plánuje ministerstvo zdravotnictví. Ke zmírnění opatření je potřeba, aby bylo za posledních 7 dní nakažených méně než 100 na 100 tisíc obyvatel. Aktuálně je to zhruba o 50 více. A s námi už je teď ve spojení Ruth Tachezi z katedry genetiky a mikrobiologie Přírodovědské fakulty Univerzity Karlovy a taky členka právě mezioborové skupiny pro epidemické situace. Přeju vám hezký den. Dobré odpoledne. Tak předpokládám, že i vás potěšilo to, že se zatím neděje to, před čím právě pan Smejkal varoval, tedy to rychlejší rozvolňování třeba právě v obchodech ještě předtím, než se dostanou děti do lavic. No, velmi mě to potěšilo a jsem ráda, že skutečně vláda rozhodla takto a že udržuje to, co vlastně nastavila, sice prioritizaci škol. Ano, když ještě rozvedu i vyjádření dalších členů skupiny, tak třeba Jan Kulvajt v tiskové zprávě uvedl, že teď není ten vhodný okamžik pro nějaké další neplánované změny ohlášeného systému balíčků. Jaký vývoj vy očekáváte, pokud by se od pondělí rozvolnila opatření do takové míry, že by nerespektovala ty vládní balíčky připravené ministerstvem zdravotnictví? Může se to stát? No tak samozřejmě může, no tak my jsme vydali dneska tiskovou zprávu a stanovisko, kde je to podrobněji popsáno. V těch posledních dnech se zastavilo zpomalování té epidemie, to číslo známé R je kolem 0,9, takže zdaleka nejsme na té hodnotě 100 na 100 tisíc. Obecně to jde dolů pomalu a i když ta čísla klesají, tak neklesají tak rychle, jak by mohla. No a samozřejmě s tím plyne to, že to, co jsme říkali od začátku, že otevíráme školy, nemůžeme to doprovázet otevíráním ničeho jiného, což už v podstatě se tedy má dít, přes ty služby se mají otevírat. No a samozřejmě jsme slyšeli, že chtějí otevírat i další věci a doufám, že k tomu nedojde tedy. Takže velký rozdíl by bylo počkat podle vás týden nebo 14 dní s tím dalším rozvolňováním? Ano, samozřejmě, protože zvláště to, co bylo deklarováno, že otevírání obchodů by se dělo republikově, nikoliv regionálně, tak jak je to pro školy, no tak tam samozřejmě pak hrozí extrémní riziko také zvýšené mobility, takže to samozřejmě by mohlo být velmi rizikové. Konzultoval třeba s vaší skupinou někdo z vlády to případné dřívější uvolnění opatření? My jsme byli požádáni o konzultaci u některých bodů ministerstvem školství a byli jsme požádáni o některé konzultaci k tomu připravovaným balíčkům z ministerstva zdravotnictví, ale ostatní věci jsme tedy s nikým nekonzultovali, oni s nikdo jiný s náma. Nebyli jsme oficiálně požádáni o konzultaci. Když se ještě, paní Tachezi, vrátím k té incidenci 100 případů za týden na 100 tisíc obyvatel. Co nám vlastně říká tahle hodnota, konkrétně tahle hodnota o vývoji pandemie a proč je právě taková incidence hranicí pro to větší rozvolňování opatření? No tak je to úplně to řekněme, ta hodnota první, která by vlastně vůbec měla umožnit jakékoliv uvolnění. A nemyslíme si tím kompletně plošné. To znamená, i tady hraje roli i to, že my máme velké rozdíly regionální, to znamená, tato hodnota je možná už dneska právě podle toho, v kterých okresech a krajích byly uvolněny ty školy, no tak tam ta incidence je výrazně nižší, ale také v některých místech je desetinásobná, takže i tato disproporcialita je velmi výrazná, výrazným faktorem, který ovlivňuje celý vývoj té pandemie, protože jakmile se všechno rozvolní a nebude to regionální, tak říkám, ta mobilita nám může zase změnit celý ten obraz té pandemie. Obraz pandemie, jak moc do něj promlouvá nebo možná jak pomáhá testování dětí ve školách? Velké téma. Je podle vás ta současná podoba dostačující nebo by to mělo naznat změn, o kterých se stále mluví?
Tak samozřejmě neočekáváme, že budeme do nekonečna testovat v místech, kde bude velmi nízká virová nálož v populaci, nebude tam komunitní přenos a v těch školách proběhne několik kol testování a teď bych raději tedy mluvila o těch PCR testech, tak předpokládám, že tam bude možnost zrušit rotační výuku a případně i výhledově přestat tedy testovat, pokud ta situace bude v tomto místě dobrá, takže já si myslím, že to se skýtá určitou jako naději pro zjednodušení toho systému pro školy. A co se týká do budoucnosti dál, tak samozřejmě předpokládáme, že další otevírání společnosti bude založeno na těch třech písmenkách TN a O. To znamená, T je testování, můžeme se bavit o nastavení toho testování, potvrzení, že jste prodělali nemoc, anebo že jste byli očkováni. Říká Ruth Tachezi. Moc vám děkuju za váš čas v našem vysílání a přeju hezký zbytek dne. Naschledanou. Děkuji, naschledanou.